Čau lidi, tak už máme po vážení a měření. Naměřil jsem prej nějakých 178 cm, váha necelý 79 kg. Takže teďka můžu to hezky naplnit, protože tam se tam ještě co vejde. Koupil jsem si hnedka merch. Takže tak, s tím, že forma graduje, teďka jdeme na nástřih. A takhle to tady vypadá, jak se pojďme podívat. Teprve to tady připravujou. Ale tady velký jako prase, takže se těším. A zítra vlastně začíná expo, takže tak. A teď musíme najít někde stánek s barvou, až budeme udělali první nástřih. Zítra vlastně druhou vrstu před závodama. Jsem zvědavý, je tady obrovská konkurence, stali jsme asi 3 hodiny té frontu a to jsme tady byli fakt od začátku na registraci. Je tady tak 1000 závodníků, ale o to víc to bude zajímavé. No. Takže tak. A my to jdeme najít, tak se tím mějte, čau čau. Tak, dobrý ráno lidi, máme tady pátek, což znamená den D a den prvních závodů, neboli první kategorie v Games Classic Bodybuilding. A zdravím vás tady teďka v 8 ráno z terasy ze Španělska. A teďka jsem aktuálně nějakých 17 hodin nepil vodu už žádnou, takže jsem docela vysklej. Každopádně už jsem po snídani, dělal jsem si 5 vajíček, tak snad mě to trošku naplní ty tuky. A teď si jdu dát kavčo, což budou vlastně poslední tekutiny, co budu mít, abych chtěl aspoň zapol vitamíny. No a pak celý den vlastně budu cukrovat na rácích, arašidovém máslu a sušených banánech. Potom tam trošku přijde maličko i sůl, abych vlastně jednak vytáhl žíly a víc naplnil ty svaly. A taky předešel nějakým křečím na závodech. S tím, že budu se snažit natáčet co nejvíc z dneška, ať už co se týká backstage, ať už co se týká závodů, každopádně primárně fakt budu odpočívat a s nohama nahoře, aby prostě jsem se odpočinul, abych byl ready na soutěž, jelikož nejspíš půjdu až někdy večer, takže to bude fakt celý dlouhý den a snad se všechno zvládne. Už jsem měl včera první nástřih za sebou. Registraci jsem zvládl, naměřil jsem nějakých, já jsem se tam ještě popravdě trošku přikrčil, aby to bylo lepší, ale naměřil mi 178 cm a váhu jsem měl něco přes 78 kg, necelých 79, takže se to ještě dneska trošku naplní. A znamená to od loňské sezóny vlastně nějakých 6-7 kg nahoře, což si myslím, že je fajn, takhle v čistý svalový hmotě. Každopádně mohlo by to být lepší, ale myslím, že pracoval s tím, co je. Byla korona, ale makali jsme. Tak držte palce, já si jdu dát to kavčo a uvidíme se v nějakých dalších záběrech. Tak čus! Number 236, Jorge Galeano, yes.
Guatemala. Number 2,738 na zemi Czech Republic. 2,39 Boris Hristo, Serbia. 2,41 Johnny Poole, Finland. 2,42 Beltran Timbi, Germany. 2,43 Thomas Kinec, Slovakia. 2,44 Zedek Omara, Finland. 2,45 Michele Massaro, Italy. And finally 2,46 Milan Matejko, Czech Republic. Yeah.
when you get them in, back to the judges. Double biceps. Tak, skvělý, roztáhni to. Jo, jo. Nad sprint. Tak a pořádně lokty dopředu. Yes, yes. Yes. Tak, hezky pěkně, dobrá prdel. Yes. Yes, pojď, hezky pěkně. Yes, yes. Yes, zatni to pořádně. Roztáhni ty záda. Usměv. Yes, yes, drž to. Yes. Na obou stranách jsou rozhodčí. Yes, zuby. Roztáhni to. Yes. Ukaž to. Studie malo. Thank you. Back to the judges. Double biceps. Tak, roztáhni to, drž to, pěkně. Yes. Nad sprint. Pořádně lokty dopředu. Jo, yes, skvělý. Yes. Side triceps. Hezky, pěkně, leze ti to. Tak, a zatni to břicho pořádně. Yes, yes. Čau lidi, a aktuálně jsem teďka čerstvě z toho z pódia. Ještě můžete vidět barvu, olej, všechno. A asi bych začal tím, že tady Arnold tyhle teď je úplně strašný chaos v rámci IFBB. Že prostě ta organizace je tady úplně příšerná, protože naše kategorie měla jít úplně poslední, což jsem počítal někdy večer. A jsem se tak připravoval. Nicméně, když jsem sem přijel kolem asi 12. hodiny, tak hned, že prostě jako za hodinu jdeme na pódium. Takže jsme to všechno připravili, nacukrovali jsme to, začali jsme to sušit. Sůl jsem začal dávat všechno, aby vylezly ty žíly a tak dále. Aby to bylo ready na stage, začal jsem pumpovat. No a v jednu vlastně jsme měli jít na stage, kolem jednu. Postavili nás tam do řady, hezky na pódium, že půjdeme. Čekali jsme tam asi hodinu, mezi tím chodili úplně jiný kategorie. Tak jsme se na to vysrali, že jsme se zase lehnout znovu. Leželi jsme další hodinu. Řekli nám potom, že za 5 minut jdeme, tak jsme šli. A tam nám řekl frér, že ještě nejdeme, protože čekáme na nějaký 2 lidi, že neví, jak dlouho to bude, neví, na koho se čeká a tak dále. Takže já už zase znova rozpumpovaný všechno, už jsem byl hladový, hodně unavený. Nikdo nevěděl, jak to bude, všichni měli stejné podmínky. No a zase jsme čekali, takže to bylo super, čekali jsme 30 minut, pak se nás konečně seřadili a že půjdeme na pódium. Nicméně tam jsme čekali dalších 20 minut před pódiem. Začali se tam rozhodčí hádat, normálně frér tam házel po druhým rozhodčím prostě papíry a s deskama, s kategoriema. Byly tam prošní nastraniční zmatky, jako extrém. A takže závody za 200 tisíc, jako příprava, úplně šílený. Ale teď, abychom se dostali k tomu podstatnímu, tak konečně, když jsme byli na tom pódiu, celý zmrzlý, vyčerpaný, unavený, žíly tyhle, ty už zalezly prostě někam do nory. Tak nejenže jsem stál úplně na kraji, kde nebyly světla,
ale musím říct, že konkurence byla fakt veliká. Bylo tady vlastně nějakých 13 lidí, viď? Nebo jest takový, jo? 13 lidí v kategorii. Myslím, že to jsou jedny z největších závodů na celém světě, takže 13 lidí, ať už z Finska, byl tam nějaký Guatemala, Česká republika, Slovák, takže fakt jako všichni, což bylo super závodit v takové konkurenci. Nicméně první vyvolávání nebylo, bohužel, ale bylo druhý vyvolávání, což je super. A byla tam velká šance se dostat do finále, do top 6. Každopádně to nevyšlo. Frérka řekla jiný číslo, chce se dostat do finále, a už jsem si myslel, že jako řekla moje, že jsem byl nadšenej, nicméně bohužel. Takže ani finále nedopadlo v Games Classic Bodybuilding kategorii. Ale bylo to druhý vyvolávání, to znamená, že budu top 9, možná i 7. místo ze 13 na celém světě, si myslím, že je jako docela dobrý. A je to vlastně největší amatérský závod. Takže jsem na jednu stranu docela naštvaný, zklamaný, co mě to mrzí, ale na druhou stranu, jestli budu třeba fakt 7, tak si myslím, že skvělý výsledek. Každopádně jsem fakt mířil na top 3, nebo aspoň na top 6, aby tam byla jak už diplom, tak aspoň trofej. Bohužel to nedopadlo, teď se s tím musíme nějak srovnat v hlavě, že to je asi nejdůležitější. A dojdem si na nějaký steak s bramborem, žádný prasárny, bičoviny. A vlastně v neděli nás čeká další kategorie, to je klasická kulturistika do 180 cm. Začal jsem být trošku skeptický po tady tom výsledku. Každopádně tady ta kategorie byla open, tam je to aspoň výškově omezený, tak uvidíme. A znám tam lidi, co tam jdou závodit, takže to bude dost náročné taky. Ale věřím, že mi ta forma ještě víc dojde, vím, na co si dá teďka pozor. A věřím, že přijdu v neděli lepší. Každopádně držte palce i tak, jsem strašně moc rád, že něco fandili. A další video asi dám do tohohle, takže uvidíte vlastně, jak mi celý Arnold Classic. No a pro ty, co by mě chtěli vidět v Praze, tak vás ještě potom úplně na závěr všech videí pozvu do Prahy na Diamond, kde budu závodit, taky v mužích, ale aspoň vás tam všichni můžu vidět, to uděláme nějaké fotky a bude to fajn. A pak se zajdeme konečně třeba všichni tyhle 20-30 lidí na jídlo a myslím si, že to může být skvělý. Každopádně děkuji všem lidem, podporujete, mrzí mě, že jsem vás zklamal, každopádně sám pro sebe jsem vítěz, i za to, jakých podmínek jsem tady to všechno zvládnul. Děkuji tady tý slečně, co tady pro mě byla, která je za kamerou. A možná uvidíte někde, nebo víte, kdo to je, to je jedno. Ty bych řekla, že jsi tam byl nejmladší. Já jsem hodně unavený, přes 24 hodin jsem nepil, skoro nejedl, takže jdem si dát nějaký jídlo, ještě se jdem podívat tady po expu. Uvidíme, jak to bude. Každopádně poslíte sami. Forma tam je. Uvidíte videa ze závodu, uvidíte fotky. Já si jdu dát stejka z bejka. A mějte se. Zdar. Porno. Burger asi po půl roce. No. Dá se to užít? Nevím, jestli to ženě, ale já jsem vyhrál sám nad sebou. A nevím prostě, co mám říkat, v neděli to jdu rozbít do mojí kategorie, sice mužský, za sebou nejmladší, ale nechám tam všechno. A nevím, co mám říkat, jsem úplně vyplej, jdu si užít burger, mějte se, čím se.
lidi, tak já vám dám nějaký aktuální informace, nějaký informační okénko, jak to vlastně v pátek dopadlo a co se dělo dál a tak dále, s tím, že ten páteční výsledek teda dopadl tak, že jsem skončil sedmý místo z 13 fakt skvělých závodníků celého světa. Myslím si, že je to fakt úžasný výsledek na to, že jsem tam byl jeden z nejmladších, vlastně ještě jako junior v mužích a na vlastně největší amatérském soutěži na celém světě. Jsem tam byl nejmladší a udělal jsem tam sedmé místo, a což si myslím, že je úplně fakt skvělý. V finále mi uteklo jenom o 3 body za jedním Černochem z Německa, který měl to připravil, což, jak mi řeklo pár lidí, to se nepočítá, takže jsem šestý. Takže jede se dál s tím, že jsem rád, každopádně to trošku mrzí, že nedopadl ani jako diplom nebo tak, že z toho nic nemám. A i na té stage, tak jelikož ta organizace, který jsem říkal, byla úplně šílená, tak nejen, že se stalo tady ty 3 hodiny čekání, tak vlastně i fotky na pódiu jsou úplně strašný, že to světlo bylo úplně příšerný. No, každopádně dneska máme neděli, dneska máme druhý den D, což znamená, že vlastně jdu v svojí kategorii klasické kulturistiky ještě a taky bohužel v mužích, ale to se nedá nic dělat. Dneska máme číslo 491, takže určitě fanděte s tím, že mám tam dneska 14 závodníků, takže bude hodnoho víc než v pátek. A co vidím tady v backstage, ty chlapy tak jsou úplně brutálně obrovský, takže se to docela bojím. Každopádně uvidíme, jak to dopadne, necháme to na rozhodčích. Nicméně včera, což byla teda sobota, tak jsem měl nějaký problémy v rámci zažívání. Měl jsem extrémně pální žáhy, křeče do břicha, žaludka a tak dále. Takže to bylo šílený. Tím pádem jsem ani vlastně nemohl pořádně plnit, nemohl jsem cukrovat a tak dále. A uvidíme, jak vlastně ta forma vyleze, jak to bude vypadat. A jsem na to zvědavý, no, jestli to vůbec stáhne a tak dále. Ani dneska právě, že mi není moc nejlíp, ale uvidíme, no, co to dá. Budu se snažit, vezmu si trošku jiný plavky, jelikož tam bude úplně jiný světlo. Nebo bude tam stejný světlo, stejný na hovno, takže si myslím, že ty plavky pomůžou. Nebudu si vlastně dávat ani tolik oleje, jenom třeba na ramena, aby mi to maličko rozšířilo. No, uvidíme. Takže to jsou vlastně aktuální informace. Včera jsme byli ještě v fitku cvičit, možná vám tam zkusím hodit nějaký prostřih pozování. A to je vše. Teď tady už odpočívám, už tady čekám několik hodin na to, než to začne. Jsem zvědavý, jak to bude dneska s organizací, kdy vůbec půjdu na pódium a jaký vlastně bude výsledek. Takže tak, to je asi všechno. A uvidíme se ještě tak za chvilku. Zkusíme natočit něco z pódia na stage, ať víte, jak to vlastně vypadá. A jsem zvědavý, necháme se překvapit, necháme to na rozličích. Tak se zatím mějte. Čau, čau.
Si. Yes. Avri. Držíš pěkně to břicho. Yes. Hezky, pěkně. Dobrý pas, dobrý pas. Yes, roztáhni to pořádně. Yes, super. Usměj se pořádně a hezky to vytáhni. Hezky, pěkně držíš. Záda držíš. Yes, yes. Pořádně, yes. Pořádně to vytáhni ty záda. Yes. Prdel si pohlídej. Thank you, gentlemen. Back to the judges. Follow myself. Yes, roztáhni to. Drž, drž pořádně. A lokty pořádně dopředu. Yes. Super, super. Yes. Drž ten pas. Yes. Tak. Pořádně zatáhni. Yes, yes. Drž to. Yes. Front double biceps. Držíš, hezky, hezky, pěkně. Lat spread. Yes, roztáhni to pořádně. Side chest. Hezky, pěkně. Thank you, gentlemen. Back to the judges. Double biceps. Držíš, držíš. Last breath. Pořádně to roztáhni. Yes. Side triceps. Abdominals and thighs. Podrž to břicho. Thank you, gentlemen. Thank you, relax. All together in one line. Thank you very much, gentlemen. That was the semi-final round of Classic Bodybuilding after 1,000 centimeters. Thank you very much. Zdar lidi, tak máme tady pondělí, vlastně už po Arnoldu, Arnold Classic skončil ve Španělsku, každopádně se stále ve Španělsku, odlítám až zítra v úterý,
A co to znamená, nebo vlastně ještě bych rád řekl, jak to vlastně dopadlo včera. Tak to nedopadlo dobře. Podle očekávání muži do 180 cm na největší amatérské světové soutěži, což ta konkurence byla fakt jako obrovská, což jsem znal docela blbě mezi těma chlapama a byly fakt obrovský, velký. Já tam jako nejmladší, ještě junior. Každopádně jsem měl koule na to se tam vůbec stoupnout, což si myslím, že se cení a je tak jsem udělal hezký výsledek. Každopádně nejvíce vážím toho pátka v Games Classic, kde jsem udělal fakt jako super výsledek. Nicméně, co se týká ještě včerejška, tak forma mi vůbec nedošla, byla tam extrémní zima, čekal jsem tam 6 hodin, klimatizace, průvan, to bylo šílený. No, vůbec nám ta forma nevyšla, bohužel. Každopádně nic se nedá dělat, nic se neděje, život jde dál, hlavně jsem se splnil sen, stál jsem na Arnoldu, což je úplně super. A myslím si, že tady ten rok jsem moc nevychytal, ať už se týká formy, co se týká závodu a tak dále, protože nejenže zrušili moji juniorskou kategorii, tak to expo na Arnoldu bylo prostě poloviční. Arnold Schwarzenegger nepřijel kvůli prej covidu, takže další smutná věc. Třetí smutná věc, nebo vlastně čtvrtá už, tak byla organizace celých těch závodů. A pátá smutná věc, tak i když barva byla skvělá a Jan Tana se o nás krásně staral, co se týká nástřiku barev, tak to bylo šílený, co se týká vlastně světel na pódiu, takže ty světla byly fakt jako hrozný a i co se týká potom fotek, tak to je úplně za hovno a to úplně nechcete jet na Arnold Classic a mít fakt na hovno fotky a nemít ani medaily, takže z toho jsem trošku zklamaný, ale nic se neděje, jde se dál, hlavně jsem šťastný, že jako junior jsem si fakt stoupil mezi muže ještě na Arnold. A jsem se docela šílený, ale nikdy jsem si nevybíral lehčí cesty. Teďka vlastně v sobotu 25.9. nás čeká Diamondka v Praze, kde taky budu opět v mužích a budu v kategorii klasické kulturistiky nad 75 cm. Tak budu rád, když přijdete se třeba vyfotit, fandit, cokoliv, pokecat, budu moc rád a fakt mě to potěší. Takže to je za mě dneska všechno, s tím, že co bych řekl, tak máme teda pondělí, začínám zase superka a pondělí, úterý, abych to fik ještě úplně stáhnul, tak nám začínají nuly. Nuly sacharidový a jenom takhle 2 dny vlastně a hlavně to rozpít. To znamená, že už tady mám připravenou snídani, mám tady vajíčka, nějaký zeleninu po delší době. A potom jdu hned cvičit nohy ještě tady ve Španělsku. Dneska je teda pondělí, mám volno, takže se zabalím, připravím si jídlo, navařím, nakoupím. A půjdu se projít asi do města, ještě tady okouknout a napište mi, jak se vám video líbilo, tímhle bych to asi uzavřel, hoďte tam koment, like a budu jedině rád, jestli budete chtít, abych dál tvořil. Tak se mějte a čau.